jsme to tady, je to krásné město. A jsme strašně rádi, že tady můžeme hrát. Kdyby se vám to třeba nelíbilo, tak nám se to strašně líbilo a děkuju za to, že tady můžeme být. Jedeme, já ti také děkuju. Jedeme na 3 písničku. Shodou okolností. Napiju se. Chceš se taky napít? Shodou okolností tu písničku napsal náš bubeník Lukáš Pavlík. Jestli by se vám ta písnička líbila, určitě ocení potlesk. Jmenuje se Sama sobě. Slunce jasná zář, na zdi kalendář, první vrázka zdobí mnou. Ahoj, my jsme až u pódia. Lidé nám křičí, Jsme z druhé strany, jako z městského úřadu u pódia. já chci se spát poznám. Na stínu kouře, ty mě cize slyšíš a hlasů je stejný. Já sama sobě chci Děkujem. Já jen abych vysvětlila, proč se bulím, jo. Tuhle písničku napsal náš bubeník Lukáš Pavlík. Tady vidím na plakátu vlastně. A my se po několika letech se dneska s Lukem loučíme, to je až poslední společný plán. Jsem to nějak dojel, prostě. Takže když budete chtít, tak tohle bude poslední koncert, který si budu pamatovat s Lukášem, tak když budete mi tleskat, tak to bude hrozně hezký. Ano. Tak jsem si zase ty ohrady udělala, aby bych vypadala jak farna, ne?
My jsme skoro až u pódia. To v Prčicích. Vidíš nás? V Prčicích. Sem. Tak jo, tak my jdeme dál, jenom byste viděli, proč Jsem brečím, tu. není to proto, že bych psali byla těhotná, nebo co. Psali to? Tak No, já jsem si tu. nejsem těhotná, nečekám dítě, sama jsem ještě dítě. Nevidím, já my vám natáčím. chceme zahrát další písničky. A jestli budete chtít a budete je znát, Ale tak Janina vám se zahrát, rozhodně můžete zpívat s námi. Třeba tuhle. Ne? Tak jo, hele, tak já nevím, mám zamávat. Ticho, No, To je pecková písnička to. natáčím. mám ráda.